Rodák z Českých Budějovic, Pavel Šporcel, naším hostem, dobré odpoledne. Dobrý den. Myslíte si, že ještě pořád platí to, co ček to muzikant? Spíš platí, co ček to hokejista, nevím, dneska možná nějaký PC nebo ajťák. No, a že jste tam nezahrnul fotbal, když tady o něm teď byla řeč u Moniky ve zprávách, jaký je váš postoj k tomuhle v sportu? Tak já jsem co by dítě fotbal samozřejmě hrál daleko častěji než hokej. Hráli jsme ho jako kluci hodně často, ale jinak na něj zase tak příliš nekoukám. Pokud se nedostaneme na mistrovství světa, už to jako nestojí opravdu za to, ale jinak jako na ligu a tak. Je otázka, jestli jste ještě patriot hrdý na své rodné město, i když je to dávno a už jste úplně někde jinde. Já jsem nesmírně hrdý a ještě před 3 lety jsem tam měl stále trvalé bydliště a mám tam maminku a příbuzné a spoustu kamarádů. Samozřejmě dostal jsem dokonce cenu města České Budějovice, takže já jsem stále považuji se vlastně za Budějčáka. To je dobře, Dynamo České Budějovice. Se to fotbalové má teď skvělou sérii. To dokonce usiluje o první Českou v nejvyšší domácí soutěži ve Fortuna Lize. Tak kdyby hrálo... Víte víc než já, jasně. Tak kdyby hrálo o titul ideálně, to je ten okamžik, kdyby i člověk, který většinou fandí, když se dostanou naši do finále mistrovství Evropy, mohl vyrazit na stadion. No určitě by mohl a pokud by mě třeba Dynamo oslovilo, já velmi rád zahraju státní hymnu před tím finálovým utkáním nebo před tím nejdůležitějším. To já jako velmi rád, když hrál český hokejový, tedy národní tým, nebo když Motor tenkrát, ještě před pár lety Budějovice se takřka dostal do extraligy a bylo to opravdu vyhrocené, tak já jsem byl požádán, abych hymnu zahrál. To odpoledne jsme vyhráli, pak jsme to nakonec stejně projeli, tak jsem tomu až zase tak jako nepomohl, ale velmi rád se účastním. Tuhle informaci posíláme na jich Čech pod Černou věž. Teď si zahrajeme písničku, říkám spíš nahrávku, Pavel Šporcel. Potom si o ní popovídáme. Vítejte u nás, udělejte si pohodlí, dejte si co je libo. Dobré odpoledne. Pavle, vzpomínáte si ještě na pražský hudební klub Doupě před 2 roky, kdy jste tam tu nahrávku pořizoval? Samozřejmě si vzpomínám i na mého dobrého kamaráda Petra Chmelu a všechny muzikanty a dirigenty a vás, co by Radio Impuls. Byl to krásný koncert, těsně pár týdnů předtím jsem vydal desku Vánoce na modrých houslích, Christmas on the Blue Valence a vlastně to byl ten program, který jsme tam hráli a myslím, že se to moc vyvedlo a jsem velmi potěšen, že ho hrajete opět. Ano, no my máme ten koncert moc rádi, tak nejenom na Vánoce, ale i v prvním adventním týdnu ocení i naši posluchači dneska po 20. hodině. K těm modrým houslím bych se ještě rád později vrátil, ale nesmím zamluvit tu událost, která se odehrála v úvodu hodiny. Písnička, kterou jsme tady hráli, můžete ji nějak představit? Ano, je to můj nejnovější single, říkám, píseň asi úplně ne, ale skladba možná, tak single je dobrý. Jmenuje se Magical 24 a to proto. Já jsem hodně přemýšlel o tom názvu, no to samozřejmě není moc lehké pro tu instrumentální tvorbu vymýšlet názvy, no nicméně téma, které tam zazní trochu v modifikované, změněné podobě, je z 24. kapriča Nikola Paganiniho. A Paganini napsal těch kapričí 24 a ta poslední je nejenom velmi těžké a magické svým způsobem, ale hodně jiných skladatelů toto téma použilo. A já jsem ho, říkám, změnil, pak jsem změnil vlastně celou skladbu, už to s tím kapričem nemá nic společného, ale stále ten Paganini a to téma v mém životě hodně rezonuje. Já se stále inspiruju tímto nejlepším houslistou všech dob, jak se říká. A tak hodně, říkám, jsem přemýšlel a nakonec jsem si teda řekl, že to bude jako magická 24, což znamená, že opravdu respektuji tvorbu a toto úžasné dílo. No, vy jste mistr projektů a mistr nápadů a takových jako kreací, jste velmi moderní jako autor. Jo? A dneska ráno ve vysílání v Třech impulzech na tělo Jiří Stivý vás hrozně chválil. Říkal, že jste spolu dělali nějaké projekty. Jak se na to dívají muzikanti, když je oslovíte za účelem nějaké takové spolupráce? Je to na první dobrou, řeknou Šporcel, ten je vždycky moderní, do toho půjdu, nebo si to nechají nějak složitěji vysvětlit? No já si myslím, že to není na základě nějaké modernosti, ale na tom, že se mnou je celkem jasné, že to bude 100% profesionální práce. S Jirkou Stivínem zrovna se máme velmi rádi, ale pokud oslovím nějaké kolegy a muzikanty a vysvětlím jim, o co jde, tak naprosté většině, pokud tam není nějaká kolize termínová, tak se samozřejmě domluvíme. Stejně tak třeba spolupracuji s Vojtou Dykem, hrál jsem s Hradišťanem, hrál jsem se spoustou jakoby jiných muzikantů z toho druhého hudebního břehu, tady z té
popové scény, řekněme. Samozřejmě, že spolupracuju s mojimi muzikanty, jste klasicko hudební. Ze začátku, když jsem začal tyhle ty projekty, nebo když jsem si vzal ten známý šátek na hlavu, tak je pravda, že ti mý kolegové i kritici se na mě hodně dívali, tedy skrz prsty, ale já jsem stále opakoval, že mi jde o hudbu, o housle, o to, abych nalákal mladé lidi nebo nové lidi do koncertních sálů, a myslím si, že ta práce je za mnou opravdu vidět a už mi dneska nemůžou říct vůbec nic, maximálně se můžou říct, že jsem stále stejný cvok, nebo že se jim třeba nelíbí to, co dělám, ale nemůžou říct, že bych hrál špatně na housle. Já vím, že je to od zítřka za rok, říkám to snad dobře, že budete na hraně. Pokud je zítra 5. prosince, tak ano. No, posluchačům dlužíme vysvětlení, co to znamená, ale vy jste ta nejpovolanější osoba. Říct, co to znamená, když říká Matějíček Šporclovi, že je na hraně. Jedná se o název koncertu, který budu mít v nejvyšší naší aréně tady v Praze. Poprvně tam budu, a protože to bude koncert pro mě nový, udělaný, připravený, kde chci určitým přesahem ukázat všechny možnosti houslí, určité žánrové možnosti, určitě budu hrát nejenom klasickou hudbu, cymbálovou, možná nějaký muzikál, ale rád bych třeba přešel do rocku, hard rocku, možná i metalu, nevím, uvidíme. Spolupracovat na tom se mnou bude Michal Kocáb, který všechny tyhle ty žánry ovládá, já se na ten koncert nesmírně těším a právě proto budu tak říkajíc balancovat na hraně, možná i u mě, jaksi u mě uvnitř, na nějaké i osobní hraně, budu doufat, že z ní nespadnu, protože to samozřejmě je projekt nejenom nový, ale musí být naprosto profesionální, i hudebně profesionální, nesmím z té hrany spadnout, protože to pro mě nemá žádný smysl. Tak se na ten koncert nesmírně těším, máme velké přípravy, ten single Magical 24 je vlastně taková první vlaštovka, zítra budu natáčet videoklip na tenhle single, takže děláme velké přípravy, příští týden se začnou prodávat vstupenky a já doufám, že tu arénu prostě dobudu a dobiju, protože Lucernu jsem prodal 5x, vyprodal Fórum Karlín 2x, tak jsem si řekl, kam jinam. Třeba, Pavle, ještě budete přidávat jeden koncert pro velký zájem, což se může stát, Radio Impuls je mediálním partnerem, snad nespadnou, píše se v anotaci, která je zároveň rozhlasovým spotem. Ano. Připomínám 5. prosince 2020. Já vím, že velké věci se musí plánovat takhle dopředu. Přece jenom rok dopředu, to asi ještě úplně nevíte, co všechno tam budete hrát. Některé věci se musí hodně dotáhnout. Tak jak jsem vyjmenoval ty žánry, bude to taková pestrá paleta. Samozřejmě, že se musí mnoho věcí přearanžovat, mnoho věcí se musí vymyslet, také proto jsem napsal ten single, abych měl ten správný odrazový můstek. Přeci jenom taková show musí trvat hodinu a půl minimálně, hodinu 40 třeba, takže té hudby tam bude opravdu hodně a já doufám, že si každý vybere a že hlavně mnoho lidí, posluchačů, nalákám i těch nových a že spoustu lidí třeba těch tradičních překvapím, nejenom tím, co budu hrát, také velkou světelnou show, bude to se mnou dělat Martin Hruška, náš nejlepší light designer, tak opravdu ten tým se skládá, ale vypadá to, že by to mohlo být opravdu velmi pestré a na, doufám, minimálně evropské, ale co? Světové úrovni. Ano, to určitě ano. Na Mikuláše, tady vlastně na Jitku příštího roku 5. prosince, už na hraně v pražské O2 aréně. Pavel Špor, co jste se, prosím vás, mimo tady v éter ptali Pavla, jak dlouho trénuje, a Pavel vysvětloval, jak teď vlastně hrozně moc by měl trénovat, protože toho má strašně moc před sebou. Teď do Francie letíte, jo, jste říkal. Na 4 koncerty do Francie a pak budu 6x hrát v Liverpoolu s Královskou filharmonií. BBC to přenáší, že BBC přenáší 22. poslední koncert. Tak světového umělce tady máme, Pavel Šporcel, Vánoce na modrých houslích, dneska o 20 na Impulzu, ale vaše žena začala zpívat. Ano, Vára začala zpívat, respektive ona zpívala vždy moc krásně a teď se tomu opravdu začala věnovat a je skvělá za týden nebo za 10 dní a dokonce vystoupení v Předměřicích, tak já tam bohužel nemůžu být, nebo to už je teď tuhle neděli možná. To je jedno, někde to určitě najdete, pokud byste chtěli jít, ale on opravdu stojí to za to, věnuje se tomu, momentálně se tomu svému umění věnuje daleko víc než já. A čemu se věnuje? Popovému zpěvu nebo šanzonu? Ona má takový, šanzonu ne, ona opravdu zpívá, takže ona má takové spíše muzikály. To jsou věci, které ji baví a také vlastně chce být
někdy v budoucnu třeba platná i v jaksi divadelních písních a muzikálech, nejsou to úplně šance. To jsme vlastně tím chtěli zjistit, jestli udělala úplně přesmyčku a odchází od herectví. Vůbec ne. Bude točit seriál na České televizi příští rok a bude v divadle u Honzy Hrušinského, takže určitě bude mít spoustu práce a do toho ještě zpívá. Pavel Šport jsou dneska bez šátku. Vy to striktně nosíte jenom na vystoupení, Pavle, nebo někdy tak i v civilu se rozvášníte a... V civilu už ani ne, na vystoupení, když hraju s cikánskou kapelou, tak ano. A jinak já už ten šátek vlastně nenosím asi 15 let, ono je fascinující, jak stále za mnou lidé chodí, že mě znají s šátkem a pravda, byl jsem hodně s tím šátkem vidět. No ale jako říkal jsem si tenkrát už, co budu dělat v 50, budu furt chodit v šátku, jak za stydlej puberťák, tak jsem ho odložil, ale samozřejmě, třeba když si to vyžádají, ať už posluchači, nebo na nějaké firmní akci, to je jedno, tak si ho rád vezmu, nosím dva ve futrále, kdybyste chtěli vidět, ukážu vám, opravdu je tam mám pro všechny případy. Můžeme potom na kameru, protože ten rozhovor se natáčí i na kanál Rádia Impuls na YouTube, ale vlastně si neumím ani představit, tak to vypadá, když hrajete na klientské party, ale to se vám už někdy stalo, že si to vytleskalo publikum, že chce šátek? Určitě ano, anebo přijde pan ředitel nebo manažerka, jestli ho mám, nebo se mě zeptají, jestli budu hrát v šátku, což pro mě znamená, že asi ho tak trošku chtějí, no tak si ho nasadím a hraju. Pro mě to není už žádný rozdíl samozřejmě. Proč se tomu bránit? Jedna otázka mě napadla ještě, když jsme začínali, protože se tím chci přesunout tím modrým houslím, což bude závěrečné téma, ptají se na to skoro všichni posluchači. Hrajete ještě na něco jiného, než na tenhle ten nástroj? Než na housle nebo na ty modré? Než na housle. No hraju, trošku brnkám na klavír, samozřejmě umím 3 akordy na kytaru. Jednou jsem se kdysi dávno naučil stupnici na trubku a naučil jsem se stupnici a jednu písničku lidovou na klarinet. Která písnička to byla? To už právě vůbec nevím, proto jsem řekl jenom radši písničku. No a teď ty modré housle, já jsem si to samozřejmě někde dohledal, že to jsou housle pro 21. století od nejlepšího současného českého houslaře Jana Špidlena. Jaká je hodnota takového nástroje? To bychom museli jít na aukci, protože ty housle jsou takřka 15 let staré, jsou jediné, dá se říct, na světě, na které se hraje klasická hudba, neříkám, že jsou úplně jediné, ale klasická hudba 100%, hraju na ně já. Samozřejmě jsem ji za nějakou částku koupil, ale a oni se velmi jaksi otevřeli, hrajou daleko lépe, což se samozřejmě u nových nástrojů děje běžně, takže to bychom museli, to vám nedokážu. A takovýhle nástroj mistrů se taky musí nějak pojistit, ne? Přece jenom je to velké riziko. Ten je samozřejmě pojištěn dlouhodobě, já vám nemůžu říct u koho, ale je to můj dlouhodobý partner, každý si ho může vygooglit nebo na mých webových stránkách nebo na Facebooku vidět. Ano, jsou pojištěné, jsem za to rád a u stejné společnosti jsem pojištěn já, co by houslista, co by profesí tedy houslista, my tomu říkáme sice pojištění rukou, ale kdyby se cokoliv stalo, tak to pojištění platí. Nicméně já samozřejmě nejsem cvok, abych kvůli pojištění ztrácel kontrolu nad svým tělem nebo rozbíjel schválně housle, takže ani společnost, ani moji fanoušci se nemusí bát, že bych se potřeštil úplně. Máte ještě nějaký podobný exemplář? Přece jenom to bych si prosím nepřál, nějak to nechci přivolávat, kdyby se těm houslím něco stalo a vy byste měl vystoupit s programem Vánoce na modrých houslích a teď nemáte modré housle? No, tak bych si vzal modrou košili, no a jak bych to okecal samozřejmě. jako kdyby se s těmi houslemi v roce 2011, když jsem natáčel album z Porcelain, tak jsem s nimi spadl ze schodu, uklouzl jsem, rozbil jsem je, zbyl mi v ruce jenom krk a korpus někam odletěl. Houslař Honza Špidlen je spravil, dokonce od té doby hráli líp, hrají teda líp, ale ten pocit byl příšerný, jako kdyby mi spadla jedna z dcer, takže já to nechci zažívat, žádný takovýhle pocity. Jenom krásné chvilky, jenom nahrávání videoklipů Magical 24 a jiných singlů. Těším se na dnešní večer posluchačů, těším se za rok na viděnou, na shledanou v O2 aréně, tedy naposledy to řeknu jednou. Jste to všechno shrnul, já bych to udělal klidně i za vás dneska večer. Já vím, večer, že se díváte tady na ty hodinky, hodiny, tak chci všechno říct, co mám na, co mám na srdci. Vám, na vás i na vaši krásnou PR manažerku. Vánoce na modrých houslích, dneska o 20 hodin na Impulzu a od zítřka přesně za rok v pražské O2 aréně muž na hraně Pavel Šporcl. Díky, že jste přišel k Pandově a Bandě. Děkuji za pozvání. Naslyšenou.